To už vypadá velmi dobře. Já jsem zrovna chtěl říct, přesně si mi to, normálně mi to by, moje mi to čmajzlo. Garantuji vám. Musím se podívat, co uděláme na Silvestra za dobrůdku. A mistr mi přišel poradit. Tak moji milánkové, uděláme si rumovou pěst. Rozcvičíme se a jdeme na to. Co k tomu potřebujeme? Bílý rum. Čím silnější, tím lepší. Tadyhle nám píšou... Máš špatnou rychlost videa. Jo, sorry, moje chyba. Já jsem úplně zapomněl, že tohle z toho je na... Tohle je na rychlost videa. Je totiž čas dát opravdový babica experience tak, jak ho milujeme. Co k tomu potřebujeme? Bílý rum. Čím silnější, tím lepší. Tadyhle nám Salát Gamer, to zní dobře, já si ho udělám. Kejrum z Karibiku. Což je správně, protože tento vynikající nápoj pochází z Karibiku, půl litru. Už to tam letí. Nalejeme půlku. A to je všechno. To je celý, ten úsměv ve slomu prostě, hej, víš co, na Silvestra už nepotřebujete, let's go. Takhle se pořádně ožeru. To prdel pozná středově. Tak, teďka potřebujeme nějakou šťávu z tropického ovoce. Pomeranč, mandarinka, marakuja, mango, samozřejmě. To zní lahodně, pojďme to tam přidat do tohohle z toho mixu. Dávám tomu tak půl na půl. Jo? Aha. Tadyhle ještě jsem pořídil mango v plátkách, tak použiju tu šťávu. Dále jsem si nakrájel čerstvé zralé mango. A čerstvý grapefruit. Ty. No to už vypadá velmi dobře. Já jsem zrovna chtěl říct, přesně si mi to, normálně mi to, moje mi to čmajzlo. Garantuji vám, leč jsem to již několikrát pil. To opravdu dělá... Real effect videa. To opravdu dělá velmi dobrou náladu. Co ti jebe, babice, právě ohnul časoprostor. Teď to nejdůležitější, to je... Jste za goofy ass. Oříše. Jste za gufec mini struhadlo. Na struhadlo. Můj bože, čet. Ve skutečnosti to struhadlo je normální velikosti, ale babica je celou dobu obr a všechno v kuchyni má akorát obří. Nešetřit. To vám udělá tak zajímavou chuť. Nálada se zlepšuje. Mášo, neposlouchej ho. Jestli se ožereš na Silvestra, to nezlepší tvoji náladu. Čet, jestli se sežerete jako prasata, tak to nezlepší vaši náladu. OK, neposlouchej to. To není pravda. Už se jenom blbě smějete. Děláte zážitek úžasný.
O můj bože, chat. Ne. Ne, takhle to nefunguje, chat, ne. Ne. Čau, jsem sundanej, kdy bude kolo? Nejseš to jenom babice, ale já ho mám na zajímavou rychlost. Kolo štěstí, jo, chat, btv, dneska jsem se rozhodl, že vzhledem k tomu, jsou stále svátky, tak si dáme lehoučce štědřejší kolečko než normálně. Tak jsem vzal 20 her, takže mám tady 10 Mafia remakeů a 10 Days Gone na PC a bude to všechno v jednom jediném kole, v jediném kole. Days Gone, Pepela. Ty se vůbec nesněj, Wartamer, nekomentuj Days Gone, OK? Days Gone byla vynikající hra již při vydání a tak jsem to přesně řekl PlayStation ředitelovi. Ano, přesně, tak asi já drinks fieldu. Hail to the king, baby. Yeah. Oh. Hail to the king, baby. Ono se totiž pije tak, že vy tam vůbec vlastně ani ten alkohol moc necítíte. To je ten trik. Ale o to víc pak je zážitku. To mě poser. To je moje filozofie i na party, vždycky na chatě. Hele, postupně, jak jsem starší, tak ten tvrdý alkohol jako prostě míň a míň, o to víc, ale překvapivě mám zážitků, že jo? Přátelé, je zcela jasné, že tohle je jenom pro 18+. Aha. Jo, ale já osobně doporučuji až pít až od 23. Opravdu zážitek. Opravdu bomba. Okej. Drž. Ještě máte čas, chat. Regulérně je tam ještě 5 let rezervu. Přátelé! Jak jsem říkal, od 23 už to můžete pít. Jo, dávat si pozor, nebezpečné, warning. A já vám přeju do nového roku všechno lepší, užijte si Silvestra. Ta prdel pozná středově. Snad se z těch sraček dostaneme. A aby se nám zase dobře dařilo, to bude hezký. Souhlasím. Pokud se vám moje videa... Tady je basic outro, ale samozřejmě tady už jsem ready. Dát like. Jirko, fajn, že jsi stále aktuální. True! Při hodně pracovních a osobních úspěchů, Josef. Absolutně pravdivé. Tu, chat, já jsem byl, jakoby... Mňami. No, tak jsem to tam ještě dál, no. Ale jinak jako to přeháněli, no. Budu to muset víc limitovat, víc si to kontrolovat. Jak hodnotíte moje nápovědy vůbec? Hodně špatná. Tady to, že nejsem chlap a ne, že nemám nějaký křišťálový koule docela. Hodila by se. A já se tak snažil nebejt dneska večer, tyjo. Něco cítím, chat. Sniferino. Něco cítím. Někdo tady bude. Já vím, že ho najdu. Kam ho dali? To je až na konci? Jo, to je až tam na konci, ne? Co to, odkud? Vyjebanec. Tady je. Tady někde je. Tady se schovává. Taky nic. Baka mi to! Co? Hej, to si děláš ne? Jak mi dali jedničku? Jakoby varoval tě. Jo no, řekl bacha, vy to až momenty, jo, kdy moje držka už prakticky byla na zemi.
naučil to hrát LOL, že to je jenom her, který jste hráli tisíckrát, protože jsou jiný hry, který jste hráli. Zemřel při tom, co miloval, hledání OK, chat. Já si myslím, že to je bug. Podle mě dostali nějaký auto aim update, to je regulérně nějaký bug.